Koňohráči, jsme tady opět a čekají nás ty velké závody, na které jsme tak dlouho čekali. Já vás tady všechny vítám a jelikož jsme zaregistrovali, tak už můžeme rovnou vyrazit k přepravníku a jet. Vlastně závody se konají tady u nás, jsou to velké závody v Jablonce, takže my jsme se na ně tvrdě připravovali. Víte, že jsme trénovali tím, že jsme museli zařídit ještě ty různé vylepšení tady v Řepčině, tak máme nacvičené všechno dokonale a čekají nás ty nejtěžší a poslední závody této hry. Takže jdeme na to. A uvidíte, že tyhle dráhy opravdu budou stát za to. Vítejte u velkého dostihu soutěže, která se koná ve vesnici Jabloňka. Budeme mít možnost shlédnout souboj předních jezdců, především zmiňme Pipu Funelovou, která přijela slečně Beaumontové a jejímu dostihu projevit podporu. A teď přistupme k extrémně choulostivé disciplíně, k drezůře. Doufám, že při předvádění svých figur uspějí. Máme perfektní sedlo perfektního nového koně, tak se do toho pustíme, držte mi palce. A teď nesmím zapomenout, které tlačítko je jaká figura. To bude zůžit. Jedu na svém nejnovějším koni Chestnutovi. Ještě jsem ho nikdy nepoužila. Je to pro mě premiéra s ním, takže koníčku. Dovnitř palec vpravo. Ne? Jo. Jo, umím to. Příště ale lépe nezmatkovat. Shromážděný trysk. Jak je shromážděný? Ano, takhle. No, jestli si vždycky vzpomenu až v půlce, jaká to je klávesa, tak je to blbý. Ještě, že tenhle kůň opravdu úplně všechno umí. To si můžu být jisté. Tady se nestane, že by to neuměl on, ale že já nebudu umět zmačknout klávus. Budu sedět na místě, vidíte to? Nový trik. Klusal na místě, ale bylo to blbě vidět. Dovnitř plec vpravo znovu. Tady to střílejí jednu figuru za druhou. Všechny jsou speciální, to je opravdu těžké. Zajímavé je, že ještě nebyla dovnitř plec vlevo, tak uvidíme. Tady máme zase pomalu klusat na místě. Musíte mít samozřejmě podle sebe nastavené, jak vám vyhovuje pro konkrétní figury, konkrétní tlačítka. To se dělá v nastavení, možná už jste si toho všimli někteří.
Tam se to můžete navolit sami. Zvládli jsme to. Velice precizně předvedená drezura a poctivě zasloužené vítězství. A teď přejdeme na cross-country závodiště. Zasloužené vítězství? Tak to trošku kecá, když jsme třetí. Jsem to tam pokazila. Je na čase zahájit disciplínu cross-country. Různorodé závodiště, které jistě pěkně zamíchá pořadím našich soutěžících. No, to teda uvidíte. Takhle těžký cross-country závodiště jsme tady totiž ještě neměli. To budete čumět. Jdeme na to. A držte si klobouky. To je překážka jako prase. Vado, vidíte, toto je. To je šílený. Přeskakujeme 100 dolů. Kde pak? Tady už jsme na opravdu vysoké úrovni. Tady vidíte ty tři za sebou. To je něco. Ou, to je do zatáčky. Ou. Tady už musí být člověk cvičený. Koník jak bysmet. Už tam budem. Jsme v cíli. Oslnivé vítězství, ale ještě ho bude potřeba zopakovat na parkourovém závodišti. No vina, tady jsme první. Celkově druhý. Vidíte, že před náma je ta Pipa Funnelová, to je vlastně jméno zakladatelky téhle hry, takže ta samozřejmě je tady jakoby za nejlepší jezdkyni. Musíme být lepší. Rád bych vás opět přivítal u parkourového skákání, které pro naše šampiony představuje takový křest ohněm. Jo, to je pravda, protože parkour taky stojí za to. To je jedna pecka za druhou, tak jdem na to. Trojskok hned na začátku, ty krásu. A ještě tak blbě za sebou. Jo, vůbec nevidím do těch zatáček. Musíme mít perfektní čas a musíme to mít bez chyby, aby jsme vyhráli. Chci porazit tu Pipu Funnelovou. Ty vodu, to je snad 6 překážek na sobě. To snad nemůžu. Tak to bylo něco, teda viděli jste, toto byla šílenost. Ty jo. A dlouhá zeň, prostě tři hnedka vysoký, rychle do cíle. Tyjo, a najednou cíl, který ani nebyl vidět, božínku. Myslím, že kostky jsou vrženy. Podívejme se na celkové vyhodnocení soutěže, abychom zjistili, kdo se stává velkým šampionem. Prosím
prosím. Jsme první v parkouru. Druhý celkově, jo. Jako jo, oni nám řeknou, že jsme první, ale prostě já chtěla jsem být první i celkově, no. Dnešek musí v jezdecké kariéře mladé slečny Beaumontové znamenat hodně. Právě vyhrála dostih na ranči své vlastní rodiny, který sama kompletně zrenovovala. To je pro mladou dívku, jíž je právě 19, dvojnásobné vítězství. Bravo! Vaše rodina na vás může být poprávu pyšná. Navrhuji, abyste se zastavila u mě v kanceláři. No kde jinde bych se asi tak po dostihu měla zastavit, než právě u vás v kanceláři? Poslední vítězství mě jen utvrdilo v tom, že Patricie o vás měla pravdu. Vyhrála jste nového koně. Samozřejmě můžete také výběrem jednoho ze starých předmětů pokračovat v renovaci ranče. Dobře, tak si vybereme nějaký předmět. Něco nejvíc užitečného. Já bych vybrala přepravník vůbec nepotřebujeme, ty už máme ty nejlepší, garáž to přežije. Asi sedlárnu budeme si moc změnit výstroj. I když v podstatě už je to k ničemu, protože končíme. Gratuluji. Nový předmět bude připraven za pár týdnů. Haló, vaše hodnocení nás zcela přesvědčilo o vašich jezdeckých kvalitách. Hodláme vás tedy trochu podpořit a navyšujeme vám kredit. Děkuju. Zasloužíte si gratulace. S takto odhodlanými osobami se moc často nesetkávám. Přijměte prosím mou omluvu za to, jak jsem se choval. Jak se jedná o práci, často zapomínám na dobré způsoby. Děkuji, pane Černíne. Vždycky je nejlepší hrát čestně. Budu se na to snažit myslet. Tak ať vám všechno vyjde. No, nakonec není až tak zkažený. No podívejme se. Tady se někdo uchýlil i k dobrému chování nakonec. No, my si teďka asi půjdeme popovídat s některými osobami na ranči a pak vám řeknu zbytek. Měla bys jít do obýváku. Myslím, že tam na tebe čeká můj bratr. Opravdu? No tak to jdeme za ním. Bylas, nemůžu proto najít slova. Bylas v tom dostihu úžasná. Díky, ale bez pomoci bych to nezvládla. Myslím, že je Hřebčín zachráněn. Pořád ještě chceš odejít? Myslím, že zůstanu. Růža to tu miluje a co víc, vidí v tobě vzor a není sama. Cože? Už víš, proč jsem se od tvého příjezdu choval jako trouba? No vlastně, měla jsem tě za troubu. Pak jsem si začala uvědomovat, že to není jen tak, i když... I když co? I když, no, také k tobě něco cítím. Nevadí ti, že jsem jenom pouhý čeledín? A kdo by se mi v Hřebčíně hodil víc? Bylo by dobré, kdybys tu zůstal se mnou. Za poslední léta si to nejlepší, co mě potkalo. Vidím to stejně. I když se ve svém volném čase chováš trošku jako trouba. Bože můj, nechceš jí rovnou požádat o ruku? Hele, sladák nakonec, samozřejmě, jak jinak. No, pro nás by to teoreticky byl konec. Ale tahle hra dovoluje mnohem víc, než jenom splnit úkoly a my bychom se na ty dobrovolné věci a na to, co se tu ještě dá najít a udělat, podívali příště. A hlavně nás bude čekat kouknout se na nového koně a o všechny se postarat. Ale to uvidíte v dalším díle, takže nekončíme, ještě nás čeká poslední díl a na ten se těšte. Prozatím se mějte. Doufám, že jste si užili dostih jako diváci. Ahoj!